Zdravím vás opět a připravila jsem vám pokračování četby z paměti Giacoma Cassanovy. Po předloze vám bych teďka chtěla přečíst něco, co vlastně, to je z té jeho první kapitoly, z těch jeho pamětí 12-dílných, a je tady vlastně povídání nebo vyprávění toho, co mu předala jeho mamka. Co nyní povím, zvěděl jsem od své matky. Gaetano Giuseppe Giacomo opustil svůj rodný dům, poněvadž jej okouzlili půvaby herečky jménem Fragoletta, která hrála role veselých milovnic. Poněvadž byl stejně chud jako zamilován, rozhodl se, že se bude živiti uplatněním svých osobních předností. Stal se tanečníkem a po 5 letech hercem, jenž vynikal spíše svým mravním chováním než talentem. Snad se nasytil Fragolety, nebo na ní žádlil, opustil ji prostě jednoho dne a vstoupil do herecké společnosti, která hrála v divadle San Samuel. Na protipokoji, v němž bydlil, přebýval obuvník jménem Geronimo Farusi se svou ženou Marcí a jedinou nesmírně krásnou 16-letou dcerou Zanetou. Mladý herec se zamiloval do dívky a získal si její lásky a přemluvil ji, aby se dala jim unésti. Jen tím způsobem se mohl jí zmocniti. Marcia by nikdy nedala své dcery herci a Geromino již teprve ne. V jejich očích byl komediant osoba hodná největšího opovržení. Mladí milenci si opatřili potřebné listiny a se 2 svědky dostavili se k benátskému patriarchovi, jenž požehnal jejich sňatku. Zanetina, matka Marcia, naříkala a proklínala toto neštěstí a otec zemřel hoře. Z tohoto manželství jsem se narodil já za 9 měsíců po svatbě 2. dubna 1725. Příštího roku odevzdala mne matka péči Marcině, která ji odpustila, když zvěděla, že otec slíbil, že nebude nikdy nutit svou ženu, aby vystupovala na jevišti. Tento slib dávají všichni herci, když se žení s dcerami z měšťanských rodin. Ale slib nikdy nedodržují. Nebo ženy se sami střehnou trvati na něm. Ostatně bylo velkým štěstím pro mou matku, že se naučila hrát divadlo. Když po 9 letech ovdověla se 6 dětmi, nebyla by měla prostředků k obživě. Byl jsem tedy rok star, když mě můj otec zanechal v Benátkách a přijal engagement v Londýně. V tomto velikém městě vystoupila má matka poprvé na jevišti a zde též porodila roku 1727 mého bratra Francesca, který žije nyní jako slavný malíř bitev ve Vídni, kde provozuje své umění od roku 1783. Koncem roku 1728 vrátila se moje matka se svým chotěm opět do Benátek a když už jednou se stala herečkou, zůstala jí. V roce 1730 narodil se jí můj bratr Giovanni, jenž zemřel koncem roku 1795 jako ředitel Kurfiřské malířské akademie v Drážďanech. V následujících 3 letech narodili se mé matce ještě 2 dcery, z nichž jedna zemřela v útlém věku dětském a druhá pak žije nyní ještě v roku 1798 vdána v Drážďanech. Po smrti otcově narodil se jí ještě 1 syn, který se stal knězem a zemřel před 15 lety v Římě. Nyní však přicházíme k období, kdy jsem počal býti myslící bytostí. Orgán paměti se u mne vyvinul na počátku srpna 1733. Tomu bylo vlastně 8 let. Jak to tady podle toho píše. Čteme dále. Byl jsem tedy tenkrát star 8 let a 4 měsíce. Na nic, co se dálo před touto dobou, nemám ani té nejmenší vzpomínky. První moje vzpomínka je tato. Stál jsem v koutě pokoje, opřen o zeď. Držel jsem se za hlavu a hleděl upřeně na krev, která mi vytékala proudem z nosu na zem. Moje babička Marcia, jejímž jsem byl miláčkem, přistoupila ke mně, umyla mi obličej studenou vodou a vzala mě do gondoly, aniž někdo v domě čeho pozoroval, a odvezla mě na hustě obydlený ostrov Murano, jen 30 minut vzdálený od Benátek. Když jsme vystoupili na břeh, vešli jsme do jakéhosi brlohu,
kde jsme se shledali se starou ženou, která seděla na pelechu a držela v náručí černého kocoura. 5 či 6 koček sedělo kolem ní. Byla to čarodějnice. Obě stařeny hovořily spolu dlouho, patrně o mně. Ke konci rozhovoru, vedeného nářečím furlanským, tady je poznámka k překladu, Furlansko bylo bývalé vévodství lombardské. Obyvatelé Furlanci mluví nářečím románským a přísluší nyní k Itálii. Čteme dále. Dala babička čarodějnici stříbrný dukat. Bába otevřela nějakou bednu, vzala mne do náručí a položila mě do bedny a přiklopila víko. Pravila mi, abych se nebál. Tato poznámka právě stačila, aby mi nahnala strachu. Měl-li jsem vůbec tolik síly, abych na něco myslel, neboť jsem byl jako omámen. Ležel jsem klidně v koutku skrčen a držel si kapesník u nosu, neboť jsem ještě stále krvácel. Nestaral jsem se ani trochu o hluk, který venku panoval. Slyšel jsem střídavě smích, pláč, zpěv, křik a někdo bušil na bednu. Bylo mi to vše lhostejné. Konečně mě vytáhli z bedny. Krev mi již netekla. Zvláštní, ta žena se mazlila dlouho se mnou, svlékla mne, položila na lože, zapálila koření, zachytila jeho kouř do šatu, zabalila mě pak do něho, zaříkávala mě, vybalila mě opět a dala mi 5 velmi dobrých cukrových koláčků. Pak mi natřela spánky a šíjí jakousi voňavou mastí a oblékla mě zase. Pravila mi, že krvácení ponenáhlu ustane, ale že nesmím nikomu vyprávět, co dělala, aby mne uzdravila. Pohrozila mi, že bych přišel o všechnu krev a že bych umřel, kdybych si odvážil vypravovat někomu o jejich tajemstvích. Když mi to vše vštípila do paměti, pravila ještě, že příští noci navštíví mě rozkošná dáma a že bude moje štěstí záležet na ní, budu-li jen mít tolik síly, abych nikomu nepověděl o této návštěvě. Na to jsme se rozloučili a vrátili se domů. Sotva jsem ulehl do postele, usnul jsem, aniž jsem pomyslel na nastávající návštěvu krásné paní. Ale když jsem se probudil po několika hodinách, uzřel jsem, nebo aspoň se mi zdálo, že vidím, překrásnou paní, jež vystoupila z krbu. Měla na sobě krinolínu, nádherný šat a na hlavě korunu, posázenou drahokamy, z nichž, jak se mi zdálo, sršely jiskry. Přistoupila ke mně zvolna s majestátní tváří. Usedla na mou postel a vyněla z kapsy malé krabičky, které vysypala mi nad hlavou, přičemž něco šeptala. Vypravovala mi pak dlouho něco, z čehož jsem však nerozuměl ničemu a zmizela touž cestou, kterou přišla. Pak jsem zase usnul. Příštího rána přišla mne babička obléci. Sotva přistoupila k mému loži, pravila mi, že musím mlčeti, ať se děje cokoliv. Kdybych se odvážil vyprávěti o tom, co se mi v noci přihodilo, hrozila mi smrtí. Tato slova z úst jediné ženy, která měla na mne nesmírný vliv a která mne naučila poslouchati slepě všech svých rozkazů, způsobila, že jsem si ji uchoval v nejtajnějším koutku své probouzející se paměti. Nebyl jsem ostatně nikdy v pokušení vypravovati někomu o této příhodě, především proto, že jsem nevěděl, že by mohla vůbec někoho zajímati, a pak jsem též nikoho neznal, komu bych to vypravoval, neboť moje nemoc ze mne činila hocha mrzutého a ani trochu zábavného. Každý mě politoval a nechal na pokoji. Mysleli, že nebudu dlouho živ a rodičové se mnou nemluvili nikdy ani slova. Po cestě domů rána a po noční návštěvě víly krvácel jsem sice ještě, ale den ode dne méně a moje paměť se ponenáhlu vyvíjela. Naučil jsem se čísti ani ne za měsíc. Bylo by zajisté směšné, kdybych přičítal svoje uzdravení tomuto pošetilému čarování. Myslím však též, že by bylo nespravedlivé popírati, že poněkud k tomu přispělo. Zjev oné krásné královny jsem považoval za sen. Nebyla-li to nějaká na mne nalíčená maškaráda. Léky proti tomu nejtěžším nemocem nelze vždy obdržeti v lékárnách. Každého dne se můžeme přesvědčiti o své nevědomosti a to je, tuším, příčina, že je málo učenců, jejichž duch je zcela prost pověrčivosti. Nikdy nebylo zajisté kouzelníků na této zemi, ale právě tak je jisto, že vždy věřili lidé podvodníkům, kteří dovedli vystupovat jako kouzelníci.
Somnio nocturnos lemures portentate Thessalia vides. Ve snu vidíš přízraky a thesalské příšery. Mnoho věcí, jež se nám dříve zdály výplodem obraznosti, se stávají skutečností. Je tedy možno, že některý účinek připisovaný jen víře není zázrakem, třeba že se těm, kdo přisuzují víře neobmezenou moc, jeví jako skutečný zázrak. Druhá událost, která se mi přihodila, na kterou se pamatuji, stala se za 3 měsíce po oné cestě do Murána a 6 neděl před smrtí s mého otce. Vypravuji to čtenářům jen proto, aby viděli, jak se vyvíjela moje povaha. Jednoho dne v polovině listopadu jsme byli spolu s bratrem Franceskem o 2 léta mladším v pokoji otcově a přihlíželi jsme pozorně k jeho optickým pracím. Velký kus kulatého do facet vybroušeného křišťálu poutal moji pozornost. Vzal jsem jej do ruky, přidržel k očím a byl jsem jak očarován, když jsem viděl všechny předměty mnohonásobně. I hned vznikla ve mně touha mít takový křišťál a poněvadž si mě nikdo nevšímal, použil jsem vhodné chvíle a vsunul jej rychle do kapsy. Hned na to vstal otec, aby použil křišťál. Poněvadž ho nenašel, pravil nám, že někdo z nás jej asi vzal. Můj bratr ho ujišťoval, že se ho ani nedotkl a já řekl to též, ať jsem si byl vědom své viny. Otec však byl své věci jist a hrozil, že nám prohledá kapsy a kdo lhal, že bude byt. Dělal jsem, jako bych křišťál hledal ve všech koutech pokoje a přitom se mi podařilo pustit jej obratně do kapsy bratrovi. Mrzelo mne to hned, neboť jsem se mohl tvářit, jako bych byl křišťál někde nalezl, ale špatný skutek byl již spáchán. Otec se konečně stal netrpělivým, když jsme nic nenalezli. Prohledal nás a našel osudnou kouli v kapse nevinného bratra. Jemuž se též dostalo slíbeného výprasku. Za 3 nebo 4 roky na to byl jsem tak hloupý a pochlubil jsem se bratrovi tímto kouskem. Neodpustil mi jej nikdy a neopominul žádné příležitosti, aby se mi za to nepomstil. Když jsem se vyznal při geniální zpovědi z tohoto hříchu i se všemi vedlejšími okolnostmi, postalo se mi poučením, jež mě pobavilo. Zpovědník jezuita pravil mi, že se jmenuje Giacomo Jakub a že jsem jednal podle významu svého jména. V hebrejštině totiž znamená Jakub toho, jenž jiného vytlačuje. Proto dal Bůh patriarchovi za jeho staré jméno jiné, Izrael, což znamená vidoucí. Oklamal svého bratra Esau. Za 6 neděl po této příhodě utvořil se mému otci v hlavě vřet, jenž ho sklátil za týden do hrobu. Lékař Zambeli podával nemocnému nejprve prostředky strávící a potom, aby napravil tuto hloupost, předepsal mu bobřinu. Otec dostal potom křeče a zemřel. Za minutu po smrti plaskl vřet a vytékal uchem, když jej usmrtil, odcházel, jako by již neměl u něho co dělat. Můj otec zemřel v nejkrásnějším věku, bylo mu teprve 36 let. A do hrobu jej provázela lítost obecenstva, zvláště šlechty. Cítili v něm muže, jenž vynikal nad svůj stav, jak svou mravní zachovalostí, tak i svými znalostmi mechaniky. 2 dny před smrtí cítil otec svůj blízký konec. Povolal svou ženu a nás všechny k svému loži a prosil urozené pány Grimany, aby byli našimi ochránci. Když nám dal své požehnání, žádal matku, která tonula v slzách, aby mu přísahala, že žádné z dětí nevychová pro divadlo, na kterém by byl nikdy sám nevystoupil, kdyby jej k tomu nebyla přiměla nešťastná vášeň. Matka přísahala a 3 přítomní patriciové se zaručili, že přísaha ta nebude porušena. Okolnosti byly příznivé, takže matka mohla dostát i svému slibu. Moje matka tehdy v 6. měsíci těhotenství a nemusela vystupovat i na jevišti až do Velikonoc, až byla krásná a mladá, odmítala všechny nabídky k sňatku. Spoléhala na prozřetelnost, že jí pomůže, aby sama nás vychovala. Především se domnívala, že se musí zabývat i mnou,
Ne snad, že by mě měla raději než ostatní, ale protože jsem byl nemocen. Můj stav byl takový, že již nikdo nevěděl, co se se mnou má počítit. Byl jsem velmi slab, neměl jsem chuti k jídlu, nebyl jsem schopen žádné námahy a činil jsem dojem slabomyslného. Lékaři se přeli o příčinu mé choroby, říkali, že ztrácím týdně 2 libry krve, ač mohu prý mít celkem jen asi 16 až 18 liber. Odtud tedy přichází tolik nové krve. Jeden lékař pravil, že se mi proměňuje v krev všecka zažívací šťáva a druhý tvrdil, že vzduch, který vdechuji, rozmnožuje při každém nechnutí množství krve v mých plicích a že proto mám stále ústa otevřena. Vypravoval mi to po 6 letech pan Bafo, důvěrný přítel mého neboštíka otce. Bafo se tázal konečně o radu slavného lékaře Makopa v Padově. Makopo sdělil s ním své mínění písemně. Spis tento, který posud chovám u sebe, praví, že naše krev je roztažitelná tekutina, které může přibývati a ubývati co do hustoty, ne však co do množství. Moje krvácení pochází prý jen od toho, že mám příliš hustou krev a ta se odlehčuje přirozeným způsobem, aby si usnadnila oběh. Pravil, že bych byl již zemřel, kdyby si příhoda, která chce žíti, nebyla příroda, která chce žíti, nebyla pomohla sama. Dospěl k tomu závěru, poněvadž příčina této hustoty může být jen ve vzduchu, který vdechuji. Musím změnit i místo pobytu, anebo se musí rodina připravit na to, že mne ztratí. Podle jeho mínění způsobila hustota krve též onen tupý výraz mého obličeje. Tento pan Bafo, duch vznešený a básník, jenž psal jen co nejcudnější básně, v tom však byl jedině a opravdu veliký, Bafo tedy vymohl, že se moje rodina rozhodla dát mě na vychování do Padovy. Děkuji tedy Bafovi za svůj život. Zemřel za 20 let na to jako poslední člen starého patricijského rodu. Jeho básně, třeba necudné, zachovávají však jeho jméno budoucnosti. Benátští státní inkvizitoři přispěli svou zvláštní úctou k jeho slávě, poněvadž ničili jeho díla, kolující v opisech, činili je vzácnými. Mohli přece vědět, že spreta exsecunt chili, čeho si nevšímáme, klesá v zapomenutí. Často vlastně Giacomo Casanova používá latinu, která byla tehdy spolu s francouzštinou jakoby mezinárodním jazykem a symbolem vzdělanosti. Jakmile byl uznán výrok profesora Makopa za správný, nabídl se pan abbé Grimani, že mi najde dobrý byt i se zaopatřením prostřednictvím svého známého chemika, který bydlil v Padově. Nazýval se Ottaviani a byl zároveň též antikvářem. Za několik dnů byl byt nalezen a v den mých 9. narozenin 2. dubna 1734 odvezli mne Burčilu průplavem Brenty do Padovy. Burčilo může být i považován za plovoucí domek. Je v něm síň s pokojíkem na každém konci a na přídi i na zádi místnosti pro služebnictvo. Síň je formy čtyřúhelníkové, má skleněná okna s dřevěnými okenicemi. Na palubě se může též sedět. Cesta trvá 8 hodin. Doprovázela mne moje matka, abbé Grimani a pan Bafo. Spal jsem s matkou v síni, oba pánové strávili noc v jednom z pokojíků. Za svítání vstala matka, otevřela okna naproti mému loži. Paprsky vycházejícího slunce dopadaly na můj obličej, takže jsem otevřel oči. Postel byla tak nízká, že jsem nemohl vidět i na břeh. Viděl jsem oknem jen vrcholky stromů, vroubící řeku. Bárka plula ale tak stejnoměrně a klidně, že jsem toho ani nepozoroval. Překvapilo mne tedy na nejvyšší míru, když strom za stromem unikal mým zrakům. O, maminko, zvolal jsem, co to stromy utíkají? V tom vešli oba pánové a ptali se mě, nač myslím, že jsem tak zaražen. Jak to přijde, pravil jsem opět, že stromy utíkají. Všichni se smáli. Matka však vzdychla a pravila smutným hlasem. Loď se pohybuje, ne stromy, oblékej se. Pochopil jsem i hned příčinu toho zjevu, neboť můj rozum se již probouzal a vyvíjel se. Nikterak jsem se nezarazil a pravil jsem matce. Tedy jest možno, že se ani slunce nepohybuje. Nýbrž naše země se točí od západu k východu. Má dobrá matka se zděsila takového nesmyslu,
Pan Grimani litoval mé omezenosti a já tu stál zaražen, smuten a blízek pláče. Pan Bafo mi však dodal mysli. Pojal mě do náruče, políbil mě něžně a řekl. Máš pravdu, milé dítě. Slunce se nepohybuje. Neboj se. Užívej se jen svého rozumu a nech lidi, ať se smějí. Matka se ho tázala překvapena, zda se zbláznil, že mi takto radí. Filozofi neodpověděl, nýbrž vykládal zjev do té míry, jak to bylo přiměřeno mému prostému a jasnému rozumu. Poprvé v životě jsem zakoušel pravé rozkoše. Kdyby nebylo pana Bafa, byla by tato chvíle stačila k tomu, aby snížila moje poznání, neboť by se do něho vloutila zbabělá pověrčivost. Zajisté by nevědomost obou ostatních otupila ostří mého myšlení. Nevím, jak daleko jsem dospěl k této schopnosti. Vím však, že jen jí děkuji za štěstí, které mi poskytuje, když jsem o samotě. Přijeli jsme do Padovy včas, šli jsme k Octaviánovi, jehož paní mě zahrnula laskání. V jejich domě viděl jsem 5 nebo 6 dětí, mezi nimiž 8letou Marii a 7letou Rozu, obě krásné jako andílci. Za 10 let na to stala se Marie ženou agenta Kolondy a Rosa se za několik let na to provdala za Patricie Pietra Marcella, jemuž porodila syna a 2 dcery. Z těchto se stala jedna chotí pana Piera Moceníka, druhá se provdala za šlechtice z rodiny Carrara. Později však bylo toto manželství prohlášeno za neplatné. O všech těchto osobách budu mít i příležitost jistě mluviti, proto se zde o nich zmiňuji. Otaviáni nás zavedli i hned do domu, kde jsem měl bydletí. Byl vzdálen od jeho bytu jen 50 kroků u Santa Maria de Vanza ve farnosti San Michel a náležel staré Slavonce, která pronajevala první patro signore Mídě, paní slavonského plukovníka. Otevřeli Slavonce moje zavazadlo a dali jí seznam všeho, co bylo v něm. Potom jí zaplatili 6 cechinů, teďka zase doplnění k překladu. Cechino původně zlatá mince benátská, Rakousko ji razilo do roku 1822 po 4 zlatých, 31,5krát dukat. Za stravu a byt na půl roku napřed. Za tuto nepatrnou částku měla mě živiti, práti prádlo pro mne, posílati mě do školy. Naříkala, že je to málo, nevšímali si ji však. Objali mě, poručili mi, abych byl hezky poslušný jejich rozkazů a zanechali mě v jejím domě. A takto se mě zbavili. To je konec první kapitoly. Jenom připomínám, že vlastně tyhle paměti byly sepsány roku, nebo jakoby vydány a sepsány roku 1929, proto je tam použitá staročeština a ještě k tomu vlastně teda budou tam i latinské i různě antické citáty a antičtí autoři se prolínat celými těmito paměti. Ať se na to připravíte. Věřím, že se vám to bude líbit a že to bude poučné, protože nám to může říct hodně o vlastně té době, v které žil, o něčem, co jsme vlastně, co třeba v dějepisu jsme se nemohli učit. A ještě věřím, že to může přinést nějaká pojítka k dějinným souvislostem a návaznostem na tuto dobu. Přeji zatím krásný čas a zase vám za nějakou dobu vložím četbu z druhé kapitoly. Přeji zatím krásné dny.